Dobrý den, milí posluchači, já vás vítám u nové epizody podcastu Medicína srdcem. Moje jméno je Terka a dneska tu se mnou sedí výjimečný host a tím je pan doktor Daniel Reidl. Pane doktore, vítejte. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já vás na začátek trošičku představím, ale potom se ke všemu dostaneme. Vy jste lékař v oboru klinická biochemie, působíte také jako zástupce přednosty pro výchovnou a vědeckou činnost a jste veliký nadšenec do e-learningového vzdělávání. Moje první otázka teda zní, jak jste se dostal k práci týkající se vzdělávání, vědecké činnosti a e-learningu? Asi je zatím taková snaha pořád něco měnit. Vždycky mám pocit, že to měním k lepšímu. Ale někdy je to jenom opravdu pocit, že potřebuji změnu, potřebuji jít do něčeho nového, ale když to vemu od začátku mé profesní kariéry, tak jsem dostal příležitosti. Dostal jsem příležitosti a tam zatím stojí pan profesor Racek, že jsem mohl učit, mohl jsem se pustit do předělávání testů na našem předmětu. No a pak jsou další, ne nadnárodní, ale univerzitní projekty, kde zase tu příležitost dala profesorka Králíčková. Tam, jak je to o těch příležitostech, o těch lidech, tak je to hodně o tom prostoru a tam zase mám neuvěřitelné možnosti nebo neuvěřitelný prostor na našem pracovišti. Je to pro mě velkou inspirací pro spolupráci s dalšími lidmi, že třeba ten prostor tolik nedávám, tak si na to musím dávat pozor. Tak vy už jste tady naťuknul, že je vás víc v tom e-learningovém týmu. Co tedy všechno děláte? Co je vaší náplní práce? E-learningový tým je rozsáhlejší. Já mám, nechci říct pod palcem, ale máme takovou jako teroristickou buňku tady s děvčaty, s Kristýnou Mizerákovou, s Luckou Pešanovou, teďka nově s Monikou Kubalovou, kde se snažíme hodně týmově spolupracovat. Je to teda boj, je to těžký pro mě, musím se to hodně učit, narážíme na spoustu problémů. Teď takovým nejpalčivějším problémem, co řešíme, je takové to nastavení zodpovědnosti. Jestli je lepší dát na všechno standard, na všechno pravidlo a ty jsi zodpovědná za tohle a ty jsi zodpovědný za něco jiného, anebo víc si předávat ten štafetový kolík tak nějak jako kam až doběhne ten jeden, tak ten druhý na něj naváže. A určitě to nemá jednoduché řešení, je to spíš nějaký ad hoc adaptace na to prostředí. Ale děláme podporu na fakultě, snažíme se dělat podporu třeba Zoomu, Teamsů, máme velký studentský tým, přes 50 studentů s námi spolupracujeme, na to máme speciální předmět, to jsou ti studenti, kteří nahrávali přednášky v minulém roce. Snažíme se rozvíjet věci, jako jsou podcasty a třeba další kreativní věci, zahraniční studenti dělají něco podobného. Takže to je taková ta jako avantgarda, nebo právě ty změny, které děláme často, tak ty se v té teroristické buňce snažíme aplikovat velmi rychle. Já teda musím říct, že bez vás a bez e-learningového týmu by náš podcast vůbec nevznikl. Takže moc děkuji za to zázemí, který tady máme na fakultě. Myslím si, že to je docela dost unikátní. No, my spíš děkujeme za to, jak jste to dostal do takových výšin a jak vám to jde. Děkuju. Já vím také, že jste se podílel na založení postgraduálního vzdělávání nebo na takovém portálu, který se nazývá Postudium. Mohl byste k tomu říct trošku víc a čím se tam zabýváte nebo co vše ten portál nabízí? Ano, obecně v celé České republice chybí a u nás chybělo speciálně nějaké centrum pro postgraduální vzdělávání. Lékaři, sestřičky, laborantky, všichni se vzdělávají postgraduálně, mají to dokonce v náplni práce, mají to v povinnostech, musí se vzdělávat postgraduálně a často to naráží na ty časové problémy a e-learning je jedné z dobrých řešení, jak se celoživotně vzdělávat a zároveň mít to vzdělávání poměrně efektivně. Takže to je asi hlavní, máme tam webináře, máme tam akreditované kurzy, snažíme se o spolupráci i s komerčním sektorem, třeba děláme vzdělávání firemní, kde třeba je adaptační proces pro laboratoře nebo adaptační proces ve fakultní nemocnici se snažíme teďka rozvíjet a další procesy, které jsou třeba dělat, jako tam je součástí to BOZP a resuscitace a další věci, že to není jenom ten vysloveně nástavba a další rozvoj, jsou to i ta pravidelná školení. A jsou tyhle materiály volně dostupné? Ano, materiály jsou volně dostupné, postudium.cz, koukněte na to a můžete tam studovat, jak chcete. To, co
zpeněžujeme nebo z čeho se snažíme žít, protože to přece jenom spotřebovává pravidelně poměrně dost peněz, tak to jsou certifikáty. Jo? Když potřebujete certifikát, že jste něco absolvovala, tak za to se platí, ale studenti, zaměstnanci fakultní nemocnice, zaměstnanci třeba té firmy Synlab, tak ti to mají v rámci prostě balíčku nebo zadarmo. Mm-hmm. Jak už jste mluvil o tom vzdělávání, tak vím, že se zúčastňujete veliké konference AIME, která se zabývá vzděláváním v medicíně. Tak jaké jsou podle vás ty nejnovější trendy ve vzdělávání v tomto oboru, v tomto odvětví? Tento ročník byl speciální zase kvůli covidu. Hodně se mluvilo o tom, co nejvíc pomáhá v covidu a ani ne tak překvapivě a rezonovalo to hezky s našimi zkušenostmi. Tam nejvíc zdůrazňovali komunikaci, že je hrozně důležitá komunikace jak na úrovni toho učitele se studentem, tak na úrovni fakulty se studenty, tak na úrovni celé fakulty. Takže ta komunikace je zásadní asi faktor v tom udržení nějaké nálady. A to byla ta druhá věc, která mi taky jako zabrnkala na tu správnou notu, že jak samotný učitel, tak i fakulta by měli být ti, kdo vytvářejí tu správnou atmosféru. To tam dávali jako well-being, nevím, jak se to překládá, já tomu říkám pohoda. Vytvářet pohodu třeba při výuce, při zkouškách i při běžné spolupráci s kolegy, což teda zase pro mě je velká výzva, protože tu pohodu zejména třeba u výuky úplně dobře nejsem schopen udržet. No, tak ono to je asi těžký udržet pohodu, když máte něco vyučovat, potřebujete nějaký limity pro ty studenty, nějaké hodnotit. Ale určitě se o tom mluví, že to tak má být a rozhodně, jo, teďka zase jedna studentka mi napsala něco ve smyslu, když se pan doktor Reidl ptal, tak jsem se opravdu bála. Jo? A to třeba není mým záměrem. Jo? Tak nějak to vyplývá z toho, že se ptám často a možná na to, co lidi neví. A nejsem schopen udělat třeba, jo, když pak už člověk se rozmluví a je v pohodě, tak mu to nevadí, když řekne blbost, jo, tak by to mělo být. Ale asi nebát se, ale asi se tvářím tak, jako že prostě mi blbost vadí a někdy mi vadí, tak to je těžký to nastavit tak, aby byla pohoda. A to teďka jste naťuknul téma, mně přijde, když srovnám třeba zahraniční studenty, tak ty se vůbec nebojí říct nějakou hloupost a vůbec jim to nepřijde divný. A my, alespoň teda tak to vnímám já, my Češi stojíme a i když víme správnou odpověď, tak ji neřekneme, protože se bojíme, že to není správně a že se zahambíme. Já nevím, jestli to vnímáte stejně. Určitě stejně. Jsme v tom nějak divně vychovaný. Myslím, že třeba teďka nedávno jsem slyšel od pana profesora Beneše právě princip té simulační medicíny, toho, že se teďka zavádí nově, že je právě v tom, že je to bezpečné prostředí, kde si můžete vyzkoušet cokoliv. A tak by to v podstatě mělo být na celé výuce, zejména na klinické biochemii. Když prostě tam povídáme o kazuistikách, není co zkazit. Jo? Je to o tom klidně říct blbost, ale ví se, že to největší učení probíhá spíš v tom dialogu, v tom ptaní se, v tom přemýšlení o tom. A právě to, že se snažím dostat do toho myšlenkového flow učitele a toho, o čem se jedná, tak to dělá to správné učení a bez toho ptaní to nejde. No. Ale taky si spousta studentů stěžuje na to, že nám chybí praktická výuka. Že možná máme někdy moc té teorie a když přijdeme na oddělení a máme něco opravdu vykonat, tak nejsme toho schopni. Tak vidíte nějaké zlepšení v tomhle, nebo jak to vidíte? Zmiňoval jsem tu simulační medicínu, která se, myslím, začíná rozvíjet správným směrem na naší fakultě. Bude simulační centrum, budou se ty praktické činnosti, jako jsou třeba odběry krve a další věci, trénovat častěji. Ale i tak, je tam velký prostor na zlepšení. A spíš než bych si říkal, že máme málo prostoru, málo času věnovaného praxi, tak spíš je to o tom říct si jasněji, jaké činnosti by měl student po absolvování medicíny umět a ty opravdu trénovat, ty opravdu od začátku do konce trénovat, postupně na to navazovat, opakovat to 100krát, jo? Prostě odběr krve, abych ho uměl, tak musí být hodněkrát, jo? Per rectum to samý, jo? Všechny vyšetření, které prostě máte umět a řekne se, jo, bude ten seznam těch situací, těch dovedností, co máte umět, tak bude jasně daný.
a budete pak hodnocená mnoha různými učiteli na mnoha různých úrovních a pak prostě po 6 letech ideálně to budete mít někde zaznamenaný a můžete se kouknout a říct, jo, takhle jsem postupovala a teďka mám tu konfidenci, tu jistotu, že tenhle úkon, který já mám znát, tak ten umím. A naopak dobře oddělit to, co patří do postgraduálního studia, zbytečně se nezabývat věcmi, které prostě nemůžete stihnout, nemůžete dobře prozkoušet a pak nemít takový ten blbej pocit, jako jak to, že to neumím, měla jsem to umět. No. Rozumím. Naše fakulta během pandemie přešla víceméně na tu distanční formu vzdělávání. Všechny přednášky se nahrávaly online a potom se i zaznamenaly tak, že jsou zpětně dohledatelné. Jak to vidíte do budoucna? Budou se přednášky pořád takhle nahrávat? Já doufám, že ano. Je to poměrně standardní věc, zejména v asijských zemích, ale nahrává i Humboldtova univerzita, Harvard Medical School a další, USA, Kanada. Tam prostě není to žádná výjimka, je to třeba od roku 2008 se o tom publikuje a ta debata bude asi věčná. Nejvíc se skloňuje to, že studenti to moc chtějí. Moc jim to vyhovuje, mají pocit, že jim to pomáhá. Ta evidence o tom, jak moc je to efektivní, není úplně jako jednoznačná a asi si to dovedete představit, že je to hodně o tom kontextu. Může být blbá přednáška a ta prostě neprospěje jak prezenčně, tak ani na hraně. Může být student, který prostě si to pustí večer na spaní a předpokládá, že se mu to do té hlavy nějak dostane, nebo u toho usne opravdu. A to se samozřejmě nedostane do té hlavy. Takže ten kontext, jak se používá ten materiál, je hrozně důležitý. Asi co je jednoznačně prokázáno, a na to je dobrá evidence, je, že pokud se ty nahrávky spojí s přípravou na prezenční výuku, na praktika, tak to pomáhá zcela jednoznačně. Jo, ale chtěl bych rozptýlit obavy, protože studenti obavy nemají, ty to prostě chtějí. A chtěl bych rozptýlit obavy pedagogů, trošku to snižuje návštěvnost, asi. Jak kde? Na pěkné přednášky se chodí tak jako tak, je normální, že klesá účast na přednáškách. U prezenčních, u distančních, všechno prostě, jakmile to v roce pozdorujete, tak to klesá, prostě nevydrží studenti, ale je to těžké, ale není to tak, že by to vedlo k tomu, že studenti přestanou úplně chodit. Vždycky bude nějaká skupina, která chodit bude a čím bude selektovanější, tím možná pro nás líp, budou víc se zajímat o to, více diskutovat a my máme možnost i třeba nějakou interaktivitu do té přednášky zapojit. A druhá obava, co mívají pedagogové, je, že to není efektivní, že právě studenti jako to špatně studují, tak jak už jsem to říkal, je to o tom kontextu a řekl bych, nechme to na studentech. Jo. Někdo to prostě využije, někdo to nevyužije. Jednoznačně je to třeba u lidí s různými poruchami učení, pak je to jednoznačné u lidí, co mají problém s time managementem ve smyslu, že prostě někde dělají, že se musí starat o rodinu nebo něco, tak přijde mi to jako jeden z bonusů, ne náhrada přednášek, ale jeden z bonusů, který tam může být a toho pedagoga to v podstatě žádnou další práci navíc nestojí. Mně se třeba právě líbí na tom to, že i kdybych byla prezenčně na té přednášce a nezapamatovala si úplně všechno nebo nezapsala si to, tak se můžu zpětně na to podívat, jak to ten dotyčný řekl. Ideálně je to úplně u té interny, kterou se učíme od 3. ročníku, ale státnicu je až v 6. a samozřejmě všechno jako nepochytíte za ty 3 roky. A to se mi strašně líbí, že i teďka o prázdninách jsem potřebovala něco najít a věděla jsem, kam mám jít, kde na tom Moodlu to najdu. Já si myslím, že to je teda super, jako já jsem určitě pro. Asi jako většina studentů. To je prima. Zase třeba, jak na to existuje poměrně dost studií, tak zrovna ta jedna z nejoblíbenějších možností toho záznamu, to, že si to můžete zrychlit, tak ta byla i zkoumána a zrovna v té studii, kde to zkoumali, tak říkali, že to zhoršuje kvalitu toho efektu. Jo, že člověk má pocit, studenti mají pocit, že to prostě zvládnou, že mluví moc pomalu a je to takový jako to. Ale že skoro asi největší efekt toho záznamu je právě, že snížíte tu nálož informační, že právě na té přednášce to nestihnete a tady to snížíte a když si to ještě zrychlíte, tak v podstatě jdete zase do toho samého módu. Tak. Podle toho, jak působíte na mě a asi i na ostatní, tak mě napadá k tomu otázka, jste vizionář? Vizionář zní hodně tak jako nadneseně. Jak jsem
naznačoval, mám rád změnu. Myslím si, že patřím do těch časných adoptérů, nebo jak se tomu říká, early adopters, takový ty, kteří mají radost z toho, že se změnil třeba software. Já vždycky čekám na novou verzi Moodlu a hledám tam ty nové featurey, které tam budou. A někdo to má obráceně, někdo prostě říká, proč to měnit, když to funguje, když jsem na to už byl zvyklý a teď to není třeba. Tak tam vždycky dávám ten příklad, nebo se mi hrozně líbí ta studie, taková už legendární studie o 5 opicích, jak 5 opic zavřeli do klece, dali tam žebřík, na žebříku banány, první opice vyleze nahoru pro banány a ostatní jsou sprchováni ledovou sprchou, tak začnou řvát a zatím se nic jako neděje. Až když druhá opice leze nahoru, tak ty ostatní zmlátí, aby tam nelezla, už jí to nepovolí. Stačí pár opakování tohoto a pak experimentátoři začali jednu po druhé ty opice vyndavat. Vždycky vyndali jednu, dali tam novou, která nezažila to sprchování, nevěděla, co se děje. Ta samozřejmě polezla k banánům, dostala nálož a už to příště neudělala, takhle vyměnili každou z těch opic, až už tam nebyla ani jedna, která zažila tu ledovou sprchu a stejně ani jedna nevylezla na ty banány. Tak v tom mi přijde krásná paralela, že to děláme často takhle všichni, že si říkáme, funguje to, předpokládáme, že někdo jiný, nějaká jiná velká autorita, pan děkan, pan proděkan by to takhle chtěl, nezeptáme se, neskusíme to změnit a pak některé věci prostě hrozně dlouho trvají, hrozně dlouho se nechtějí změnit, i když za tu změnu stojí. Samozřejmě zase uznávám, někdy jsou změny překotné, zbytečné. Je třeba se vždycky koukat na to, co odnáší to nové řešení, že to staré řešení mělo nějaká pozitiva, takže s rozvahou a od toho mám ostatní, ty mě vždycky brzdí, abych toho nezamoc. Já už jsem také zmínila, že jste lékař v oboru klinická biochemie. Tak mohl byste pro úplné laiky nějak víc vysvětlit, co to je za obor, čím se zabýváte? Pokusím se, vždycky mi to dělá problém, tak zkouším různé přístupy, jak to vysvětlit. Nedávno mi napadlo přirovnat to k rentgenologům, tím, kdo popisují vlastně rentgenové snímky CTčka a tak jak popisují rentgenologové snímky, tak my popisujeme čísla, popisujeme data z laboratoře a popisujeme na různé úrovni. Je to na té úrovni třeba nemocniční, když nejdu rovnou na nějakou celostátní, mezinárodní a tak, i tam působíme třeba standardizaci a harmonizaci. A když to zkusím popsat na úrovni nemocniční, tak je to třeba zavádění nového markeru. Objeví se nový marker, vy musíte třeba změřit, vyrobit referenční rozmezí, co je normální. Musíte zjistit, jak se normálně chová v čase, jestli se mění vlivem třeba fyziologických rytmů, ta biologická variabilita, jestli se mění normálně nějak jako v malém rozmezí nebo hodně, abyste pak mohla hodnotit ten marker v čase, abyste věděla, co už změna je, co není. Pak často třeba musíme bojovat s komerčním tlakem. Často se stane, že klinici přijdou s nějakým markerem, že už je to jako super věc na něco a ty důkazy, ta evidence o tom, že to pomáhá, že je to lepší než to co máme dostupné, tak jsou poměrně malé. No a takhle můžete pokračovat se stávajícími markery. Příklad teďka pro kalcitonín, poměrně uznávaný marker pro zánět, pro pomoc v diagnostice sepse. U covidu se objevila potřeba rozlišovat, jestli covidový pacient má pneumonii jenom virovou, anebo je tam superinfekce která je asi u 50% po jednom týdnu hospitalizace na jejpce, tak jestli v tom pomáhá prokalcitonín a pomáhá. Jo? A takhle prostě jdete po různých markerech, nebo vyřadit starý marker. Jo? Používá se leta nějaký marker, třeba duplicitně ještě s nějakým novějším nebo jiným. Tak to je na té úrovni nemocnice, pak to máte na úrovni lékařů, že konzultujete zejména ty komplexnější informace, jako je třeba cirobazická rovnováha, pořád dělá problémy. To je oblíbená naše. Ano, budeme jít spolu mluvit, tak to se na to těším. Pak je třeba hyponatrémie, taky komplexnější. Poslední je ta edukační role, ta reprezentační role, tak objíždět kongresy, zkoušet edukovat vlastní lékaře, vlastní personál, sestry v preanalytice, v té nemocnici, kde děláte a případně komunikovat rovnou s pacienty, to je taky takový trend,
není moc realizován, ale i ta interpretace přímá pacientům je ve škále laboratorní medicíny. Takhle právě z toho, co jste říkal, to na mě působilo, že s pacienty moc do kontaktu nepřijdete. Nechybí vám ten přímý kontakt s pacientem? Já musím říct, že mě ne. Vždycky si na to akorát vzpomenu, když se mi na to někdo ptá, nebo když mi někdo naznačuje, no ty nejsi klinický doktor. A tak to je podobný u těch radiologů, že jo? Určitě, jo. A já ten nepřímý kontakt s pacienty určitě mám, přemýšlím o nich, dokážu načíst tu informaci z informačních systémů, které máme k dispozici. A kdyby chtěl a kdyby někdo měl zájem o obor klinická biochemie, tak určitě máme příležitost. Máme ordinace pro poruchy, pro dyslipidémie, vysoké cholesteroly a podobné věci. Někdy se starají kliničtí biochemici o metafilaxi, urolitiázy, tam taky chodí pacienti, takže kdo potřebuje kontakt s pacientem, tak na klinické biochemii ho má. A pojďte k nám, jo. Je to prima obor, velmi flexibilní, velmi různorodý. A jak je nás málo, tak jsme hrozně žádaný. Jo. Kdyby na to člověk měl čas, tak může mít úvazků hrozně moc a můžete být bohatý. Taková reklama. Ne? Jo, trošku reklama, skoro nemusíte nic dělat, pojďte k nám. Tak to je výhoda. A proč jste si vybral de facto ten obor? Zase v tom byli lidi, moc se mi zdálo a to zdání se potvrdilo, že profesor Racek bude někdo, kdo mi obohatí, kdo mi vytvoří podmínky na to dělat vědu, kdo mi nebude bránit v rozletu a to skutečně se stalo, takže bylo to hlavně takhle na té personální úrovni. Přemýšlel jsem o mnoha jiných oborech, ale tam mi nikdo takhle nezaujal. Takže to byla asi ta hlavní motivace a teď mě to tam drží právě tou šíří aktivit, které mohu dělat. Když už mě nebaví věda, tak jdu učit, když mě nebaví učení, tak se chvíli zabývám pacienty, když mě nebaví pacienti, tak zkusím nějaké vzdělávání a komunikaci třeba v preanalytických týmech. Je to opravdu ta možnost dělat něco jiného je výrazně odlišná od jiných oborů. Tam často prostě do té rutiny musíte, někdo vás k něčemu nutí, tady ne, že by mě k něčemu sem tam nenutili, ale ta volnost je větší. Mě by k tomu ještě zajímalo, vy kromě samozřejmě dalších věcí zkoumáte i krev. Dá se z krve zjistit, jak je na to moje zdraví? Všeobecně, nějak komplexně? Nedá. Je to takový mýtus, je to podobně jako přemýšlet o tom, že udělám si nějakou jako celkovou prohlídku, abych zjistil, jestli náhodou prostě nemám rakovinu, nebo jestli náhodou se něco jako neobjevilo. Takhle se prostě uvažovat nedá, nebo dá, ale stálo by to tolik peněz a ještě stejně nedospějete k závěru. A hlavně je tam to riziko, že prostě na něco drobného přijdete. Jo. Možná jste to už zažila u sebe nebo u jiných lidí. Já osobně jsem to zažil třeba u sona. Měl jsem sono jater a na prvním sonu mi řekli, že tam mám kámen, velký kámen, který asi mi nebude dělat žádný potíže, protože nevycestuje, protože je hrozně velký, že mám kámen v žlučníku. Pan doktor mi říkal, no možná vás to může trošku jako tlačit vpravo dole a od té doby mě tam fakt tlačilo asi 3 měsíce. A na kontrolním sonu tam žádný kámen nebyl, byl to nějaký stín duodena. Jo. Potom třeba manželka měla nějakou cystu na pankreatu, úplně benigní záležitost, a když čím víc uděláte těch vyšetření, tím víc najdete věcí, o kterých si budete zase říkat, neznamená to něco. Takže u laboratoře určitě, pokud vám nic není, nic nenabírejte. Když máte zjevné vysvětlení, nevím, kouká pacientovi z břicha nůž, tak samozřejmě asi vím, co mám dělat a asi naberu laboratoř tak jako tak, protože asi krvácí, ale nemusím prostě řešit nějaký speciální celkový vyšetření a jediná indikace jsou nějaké screeningy, schválené screeningy, kde je prokázáno, že třeba ta choroba je častá, léčitelná, že ji můžeme poměrně spolehlivě detekovat i u asymptomatických lidí. Takže to je jediná výjimka, kdy nabíráte krev, když člověku jinak nic není. Já to právě často vídávám u různých influencerů nebo i u bodybuilderů, nebo který prostě cvičí, že dělají obrovskou reklamu tomu, jako běžte si nabírat krev minimálně jednou za půl roku, nebo i častěji, abyste zjistili, jak je na tom vaše zdraví. A to jsou opravdu jako videa na YouTube, to tam najdete, kdy oni si tam přinesou ty papíry s těma jejich výsledkama a teď to tam jako laicky rozebírají, takže koukají jako, no CRP to mám dobrý, to je strašně důležitý marker, na to se jako zaměřte. Jo. Jako mně to přijde občas takový, jako že manipulujou tu veřejnost, až možná zbytečně.
Určitě, jo, spíš se připravte na to, že se musíte vyrovnat s tím, že něco vyjde špatně. Jo. Samozřejmě, když se utvrdíte, že všechno je ve hvězdičkách, tak se můžete i falešně utvrdit, protože to zase nic neznamená, nebo může to znamenat něco maličko, ale neznamená to, že jste úplně zdraví. Může tam někde bojit rakovina, někde se může prostě něco objevit. Takže i to falešné ujištění v tomhle není, nebo si nechat rozebrat vlasy na těžké kovy. Jo. Spoustu prostě alternativních možností, jak jste zanesený, tak v tom není žádná metoda, která vás jako v tom ujistí, a když něco vyjde mimo, tak myslete na to, že vás to bude trápit. Může to udělat větší škodu než užitek, protože často je to prostě v rámci normy, ale vy si budete říkat, mám vyšší něco, mám nižší něco, měl bych něco dělat. A často to nevede k tomu efektu, že něco děláte. Podobně to třeba s genomikou. Je to poměrně populární je si nechat udělat genom, dá se to za hodně slušné peníze udělat a máte tam celou tu škálu toho, čeho máte riziko, jestli máte riziko kardiovaskulárních chorob a dalších věcí. Ale co z toho vyplyne? Že máte žít zdravě. Nic jiného z toho stejně neuděláte. Pokud tu chorobu teďka nemáte, tak prostě se tím můžete akorát trápit, a když žijete nezdravě, tak prostě umřete dřív, ale umřeli byste tak jako tak. Teďka se hodně zmiňuje snížená imunita, samozřejmě v rámci covidu. Tak jaký je váš názor na užívání doplňku stravy? Když je to třeba někdy taková ta pilulka 20 v jednom a máte tam všechno. No jak to říkáte, tak asi máme společný názor na to. Určitě nemá smysl paušálně brát jakýkoliv doplněk stravy. Z některých doplňků stravy se vyvíjí docela zajímavé léky a je tam spoustu účinných látek, tak pokud máte jako konkrétní problém a konkrétní věc, kterou chcete léčit, že třeba jako drobná hypercholesterolemie jde z různých těch statínům podobných látek taky snížit i bez takzvané chemie, ale je to chemicky je to ta samá látka v tom léku jako v tom doplňku. Pak některé věci, které neděláme správně, zmiňuje se třeba ten vitamin D, že často prostě nechodíme ven, já dneska strávím celý den uvnitř budov, takže si určitě nevytvořím moc vitamínu D, tak zejména třeba v těch zimních měsících to dává smysl si trochu toho Vigantolu nebo nějakého jiného preparátu s vitamínem D kápnout, ale paušálně ne. A to, co vždycky chci zúraznit, je, že je to nespravedlivý, ten trh s doplňky stravy. Utrácíme za to víc, než za ty prokázané léky. A zároveň ty prokázané léky jsou na tom bity, protože ty musí vždycky prokázat superioritu. Když jde nový lék na trh, musí být lepší než ten předchozí. Kdežto u doplňků stravy nikdo neprokazuje žádný efekt. Tam se prokazuje akorát to, jestli tam jsou toxické látky nebo nejsou, ale ne, jestli to obsahuje tu účinnou látku, kterou tam ten výrobce deklaruje, anebo ne. A jaký to má efekt v porovnání třeba s předchozím preparátem a podobně. Tak tam cítím tu velkou nespravedlnost a spíš jako to nabádám v tom smyslu, jako neříkejte, že do sebe nebudete spát chemii, ta chemie je často úplně stejná jako v těch potravních doplňcích, akorát tam máte větší průkaz toho, že to opravdu funguje. No, vy také vyučujete klinickou biochemii na naší fakultě a já od svých zdrojů vím, že vaše přednášky jsou velmi dobré, zajímavé a studenti na nich nespí. Tak kdybyste nám mohl jako studentům poradit, jak se připravit na váš předmět, na vaši zkoušku? Asi normálně jako na každý jiný předmět máte ty své metody, jak se učíte, jak vám to jde nejlíp. To, co si myslím, že může být trošku jiné u klinické biochemie, a už jsme to nakousli, že na to, aby se člověk dobře učil, tak musí být schopen se ptát, být schopen diskutovat. Tak to, co u nás může být jiné, ale mělo by to být tak stejné všude, je to, že byste měli být opravdu připraveni. Snažíme se vám, máme těch 6 dnů z 6 let, takže je to opravdu velmi krátký prostor na to, abychom nějak na vás zapůsobili. A je třeba, abyste na to naše působení byli připraveni, abyste se předem na to koukli. Máme spoustu e-learningových materiálů, které vám právě doporučíme, řekneme, co kdy bude se probírat, tak na to prosím koukněte. A pak doufám, že uvidíte, že ta výuka jako taková bude dávat větší smysl, budete schopni vnímat
detaily těch kazuistik, budete mít ten pocit, že odcházíte s něčím novým a ne s obrovským zmatkem v hlavě, protože toho bylo moc. To se nám občas stává, no, na nějakých těch předmětech. A ještě k tomu by mě zajímalo, jak jsem říkala, že vaše přednášky jsou zajímavé, tak možná jste příkladem třeba i pro ostatní pedagogy v uvozovkách, pro lékaře, který učí. Tak co byste poradil, jak zaujmout studenta, jak vést správně přednášku? Těžká otázka. Nejvíc asi se mi osvědčilo nějak navázat kontakt se studenty, protože jakmile třeba něco řeknete a pokračujete furt dál, a zejména když ten koncept je těžší, tak když se nezeptáte na nějakou otázku, která ověří to, jestli to pochopili studenti nebo ne, tak se prostě potom vezou a ztrácíte tu pozornost. Jo. Takže udržet to, že studenti jsou na vaší lince, na tom, o čem přemýšlíte, tak to je asi ten největší tip a největší umění, který můžete docílit. A bez té interaktivity to nejde. Mm-hmm. No, samozřejmě trochu humoru se do toho dá vkládat, ale že jo, když zase strávíte celou přednášku vyprávěním příhod ze života a je to všechno krásný, vtipný a tak, ale nedosáhnete toho svého cíle, neprojdete ty výsledky učení, které máte projít, tak to nevede k cíli. No. Mm-hmm. No tak i když jsou ty vaše přednášky přínosné, vy už jste to tady zmínil, že z vás občas mají studenti strach. Tak já vím, že jste také rozbrečel studentku. Tak jak k tomu došlo? Legendární příběh, jak říkám, to je ten můj nedostatek v tom vytvářet pohodu během té výuky. Spíš teda to vnímám jako, že potřebuji delší čas na to, jo, aby se ta pohoda mohla vytvořit, protože pak jako třeba po 2, po 3 hodinách většinou studenti jako pochopí, o co jde. Ale tady to bylo prostě, nevím, nešťastné uspořádání, právě kombinace nepřipravené studentky, která moc nedávala pozor a samozřejmě, jak sledujete své publikum, tak vidíte, že někdo je prostě mimo. A co je moje reakce na to, když vidím, že je někdo mimo, tak se ho víc ptám, jo, a já si říkám jako, jo, tak to zkusím, jo, když se ztratila chuděrka, tak jí musím pomoct, ne? No a asi to nebylo úplně dobře navnímáno, protože po tom 3. dotazu, kdy odpověděla zase nevím, tak se rozplakala a komentovala to něco v tom smyslu, že jako je to hrozný stres a že to tady nejde a tak to samozřejmě je velmi efektivní způsob, jak už se nikoho ptát nebudu. Jo. Tak to mě hodně zasáhlo a už jsem se jí na nic neptal. Takže jste se poučil. To bych neřekl, jako já to dělám skoro furt, ale teď právě třeba paní docentka Švíglerová nabízí pomoc v koučování a v tom způsobu, který v podstatě vytváří lepší atmosféru, vytváří to umění, umět se ptát, tak aby to člověka zaujalo, tak to možná bude cesta, jak jsem říkal, změny mám rád, zkusím to, nějaké teoretické znalosti už o tom mám, ale prakticky je to někdy těžší. Mm-hmm. A vy se kromě klinické biochemie, e-learningu a vzdělávání v medicíně věnujete také spoustě sportů. Tak který je pro vás ten nejoblíbenější? Jednoznačně kolo. Kolo beru jako dopravní prostředek, jezdím do práce z práce a zároveň to beru jako takovou základní psychohygienu, kde hezky jako doznívá to, když jedu z práce, tak to, co jsem zažil, co ještě jako bych měl zítra udělat a podobně a postupně se to utlumuje tak, abych doma už byl celkem jako prezenčně a naopak, když jedu do práce, tak zase promýšlím, co mi čeká, co bych měl udělat. Je to takový to spíš to příjemný, k člověku jdou ty myšlenky a třídí se, než to nepříjemný. Tak když už jste zmínil to kolo, tak já vím, že jste také se zúčastnil závodu dopravních prostředků v Plzni. Tak o co se jednalo a který ten prostředek nakonec vyhrál? Já obdivuji vaši přípravu, je to hluboká historie tohle, ale přesto věnoval jsem se cyklistické dopravě, byl jsem v nějaké komisi na magistrátu, kde se to řešilo, tak dokážu tak nějak navnímat, že to není úplně černobílé, není to jednoduché a prosadit nějaký systém na lepší cyklistickou dopravu trvá. V tom závodu šlo o to prokázat, jak dobrá je třeba cyklistická doprava nebo doprava pěšky a prostě nějak vysvětlit, nějak demonstrovat na takovém mediálně přitažlivém příkladu to, že ta automobilová doprava není řešení pro velká města. No. A zrovna jako na potvoru, jak se to v experimentech stává,
tak to auto bylo nejrychlejší, asi o 2 minuty, a to jsme teda makali na tom kole, takže to nešlo. Ale o 2 minuty bylo prostě rychlejší. A odkud kam jste jeli? Jeli jsme z fakultní nemocnice na Lochotíně na nádraží a zrovna auto mělo zelenou vlnu, tak to prostě vyhrálo. No. Ale i tak mediálně to bylo úspěšný, což ve všech novinách o tom psali a bylo to upozornění na cyklistickou dopravu, vždycky to tam zaznělo, že jako je to jedna z těch věcí, co by se měla propagovat. No tak možná jste tehdy neměl elektrokolo, kdybyste měl teďka elektrokolo, tak tam jste první. Jo, no tak nevím, to já zase myslím, že takhle jako na rovině a s tím máme nějaké zkušenosti, že to elektrokolo jako není rychlejší, že to jedu rychle. A do kopce tam ty důchodci vždycky s takovým tím rovným posezem tak jako jedou, vy makáte a vy tam funíte, plivete krev. Další otázku, kterou na vás mám, to je taková osobnější. Málo kdo o vás ví, že trpíte idiopatickým střevním zánětem, konkrétně ulcerózní kolitidou. Jak moc vás tahle choroba ovlivňuje? Musím říct, že v běžných situacích téměř nijak. Je to částečně adaptací na tu chorobu. Určitě nechci říct, že je to něco úplně benigního, nebo že vám to nijak neovlivní život, pokud někdo poslouchá, kdo takovou chorobu má. Jsem měl docela štěstí, smůlu, jak to nazvat, na komplikace. Mám ten totální tvar, byl jsem kortikodependentní, měl jsem imunosupresi, měl jsem třeba pankreatitidu jako nežádoucí účinek jednoho z těch léků, co se bere, perianální absces. Tak to jsem vyjmenoval ty negativa, která se mohou stát, ale remise přišla a remise je dlouhodobá a v remisi je to celkem v pohodě. Tak kdo třeba je teďka v té fázi horší, tak vězte, že léčba je poměrně dobrá, existuje, chce to trochu trpělivosti a většinou to vyjde, že pak žijete úplně normálně, mě teďka nic neomezuje. Zase jako úplně jako na chlubení to není, jako že je to nějaká výhoda, holky se na to balit nedají, ale co jsem chtěl zdůraznit ještě, někdy jsem na to narazil i právě u mediků, že máme tendenci hledat nějakou změnu, nějaký lepší přístupy k medicíně, ne tu západní. A narazil jsem třeba na myšlenku z celostní medicíny. Zrovna to pořádali místní tady medici, setkání s jedním lékařem z Prahy, který se zaobírá celostní medicínou. Není to Vojáček. Je to on. Tam jsem zaslechl a dlouho jí tam propagovali tu myšlenku, která je podle mě hrozně destruktivní, jo, že u autoimunních chorob je ta choroba projevem nějakého vnitřního konfliktu. Spojují to s tou psychickou kondicí. A spojují to i s tím, že když ten konflikt vyřešíte, tak vylečíte tu nemoc. A myslím si, že není to nikde prokázané, myslím si, že to pravda není. A je to hrozně nebezpečné, že to říkají třeba o roztroušené skleroze, o dalších autoimunitách. A tam samozřejmě, co se stane, když vy budete řešit ten vnitřní konflikt, samozřejmě to doporučit, ať jste v pohodě a ať si řešíte své vnitřní konflikty, to rozhodně doporučuji. Ale neočekávat od toho, že vám to vyléčí chorobu, protože vy pak můžete být celkem jako v pohodě, ale pak si vyčítáte, že jste asi ten konflikt nevyřešili až tak dokonale, že by vám to vyléčilo chorobu. No a pak tím si zvyšujete ten psychický tlak, takže zkuste jako některé ty věci třeba můžou být inspirativní z alternativní medicíny, může se člověk nad tím zamyslet, ale myslete na ty důsledky. Je to velmi stresující tohle pro pacienty, kteří něčím takovým trpí. No já vím, že to byla taková ta kauza, jenom když odbočím. Je to teda už tak 5 let zpátky možná, kdy investigativní novináři přišli na nějakou pražskou kliniku. Slyšel jste o tom, jak oni tam léčili alternativníma nějakýma metodama rakovinu a že si dojdete na velkou a zbaví vás to rakoviny a takovýhle. A rozjedete se s přítelem a pak si vyléčíte nádor. No, to mi přišlo jako někdy jako možná extrém. No. Naprosto nekompetentní lidi, kteří s tím nemají žádné zkušenosti. Ta paní doktorka tam byla vyloženě mudrá. A teda nechci dělat reklamu špatnou Plzně, ale byla z Plzně. No, tak máme, zrovna pan profesor Racek se zabývá těmi alternativními metodami a hodně teda pranířuje, kritizuje, tak z Plzně máme pár lidí, proto jako apeluju trošku, a nejenom na plzeňské, to je určitě na mnoha jiných fakultách. Mějte rádi tu naší západní medicínu, buďte pyšní na to, co dokázala a zkuste navnímat tu vědeckou metodu, která je opravdu to nejlepší, co můžeme mít. Je prostě to, že můžete něco falzifikovat, že můžete něco
popřít nějakou myšlenku, tak to je základem toho. Jo. Takže to není, že dogmaticky věda tvrdí něco, ale vždycky, když něco zkoumá, tak tam v základu se vždycky ptá, jestli to je pravda nebo není, a když se ptá, tak to vždycky může popřít. Jo. Když to ten třeba vnitřní konflikt, ten se těžko dá popřít. Jo. To, že máme skoro všichni nějaký vnitřní konflikt, to tak je. A jediný, jak to můžete prokázat, je, že budete aplikovat nějakou psychoterapii nebo něco a budete mít prostě 2 skupiny vedle sebe a zkusíte to porovnat. Jo. Ale v dnešní době podle mě neetická záležitost, pokud existuje efektivní léčba na danou chorobu. Mm-hmm. A vy se zabýváte mindfulness nebo meditacema a pomáhá vám to potom v léčbě té vaší nemoci? Spíš bych to nazval takovým jako bojem o přežití, než že bych mohl být nějaký guru v tomto ohledu. Začínal jsem už někdy na Gimplu právě jako meditací, běhalo se tam hodně, to byl Sri Chinmoy, sekta Sri Chinmoye, v pubertě jsem tam byl a ty měli tu techniku meditace poměrně dobře zvládnutou, ale od toho jsem dost, jako nechci říct pokročilé, ustoupil a spíš se soustředím na takové ty běžné psychohygienní návyky, jako mi pomáhá třeba ta interocepce, to třeba se zasoustředit na vnitřek, zasoustředit se na to, jak cítíte svůj tep, jak to získáte takový ten nadhled nad sebou, nebo právě jak jsme mluvili o tom, jak člověk jezdí na kole do práce, z práce, tak si dávat pozor na to, kdy jen tak jako sníte a je to ještě příjemně, je to takový to doznívání prostě toho, těch problémů a kdy přežvikujete, jo, ruminace, to se vidí často, možná už jste to taky zažila, zejména když máte jako nějaký intenzivnější emoční zážitek, zejména nějaký konflikt, takže si člověk jako dokola říká, co by řekl, kdyby to mohl udělat znovu. Nebo... Tak to mám pořád, tohleto. A samozřejmě čím víc máte jako náročnější program a víc konfliktů, tak tím častěji to máte a může vás to jako dost jako sežrat, jo, protože pak to furt jako probíráte. Tak tam zase jsem si zavedl a není to jako prostě hotový proces, jako že jsem si to zavedl a mám to prostě vyřešený. Ale to říct si vždycky otázku, co s tím můžu udělat teď. Jo, jakmile to cítíte, že vás to jako stresuje, to, že si to furt jako v hlavě probíráte, tak si říct, co s tím můžu udělat teď. A když nic, tak řekněte, teď na to myslet nebudu, jdeme do něčeho jiného. Budu myslet nad nějakou jinou situací, která se mi nepovedla v minulosti. No, to jste neodhadla úplně, to určitě. Jo. Tak samozřejmě, jo, je to práce s tou myslí, která souvisí s tou meditací. Tam to jedno z těch prvních koncentračních cvičení je zavřít oči a ten instruktor vám řekne, nemyslete na papouška. No, začnete na ní hned myslet. Samozřejmě každý na ní myslí, takže to trénovat jako, je to každodenní proces, musíte s tím bojovat spíš, než že prostě máte jednoznačné řešení svých problémů. A pomáhá vám potom ten sport a třeba tady z toho mindfulness ve zvládání třeba stresových situací a možná i předcházení vyhoření? Rozhodně, jo, tam, jak říkám, to kolo, pěšky chodím taky poměrně dost, nebo volejbal. Volejbal je úžasný emoční ventil, možná pro spoluhráče ne, ale prostě tam prostě ty emoce tečou, jo, jestli vyhraje člověk a teďka ten míč zvládne nebo ne. A většinou to ještě verbálně doprovodím, takže to jde jako ven, je to takový to expresivní, když to jste třeba na kole, tak jste tam sama a tam právě ta tendence k tomu si tam přežvikovat různé negativní věci může být a nemusí to být tak dobrý ventil třeba. Já mám na vás, pane doktore, úplně poslední otázku, jestli byste chtěl něco vzkázat na závěr, třeba studentům nebo kolegům, lékařům. Moudro na závěr, to je vždycky těžké. Ale na co narážím na fakultě nejvíc a obecně rozvoj čehokoliv je, že se někdy lidi přestávají ptát na to, jestli to, co dělám, dává smysl. Tak to, co říkám pravidelně, periodicky se zamyslete nad tím, jestli to, co děláte, dává smysl. Pokud ne, tak se nad tím zamyslete znovu, jestli to chcete dělat dál a jestli je to tak správně. Pane doktore, já vám moc děkuji za příjemný rozhovor, že jste se s námi podělil o vaše zkušenosti a o zážitky a taky o to především, co vás baví. Přeji vám mnoho úspěchů, ať se vám daří jak v osobním životě, v profesním a samozřejmě i v tom sportu. A děkuji vám ještě jednou, že jste přijal pozvání. Já děkuji moc.
A s vámi se pro dnešek také loučím, budu se těšit opět za 14 dní a můžu prozradit, že pozvání přijala pacientka s poměrně neobvyklou nemocí, která vám nebude moc často chodit do ordinací, takže máte se určitě na co těšit, mějte se moc hezky a ahoj.